No. Yeah. Kutululu. Kutululu. No. Kutululu. Ukáž, jak se dělá kutululu. No pojď. Kutululu. No pojď, Emi. No pojď. Ukáž kutululu. Kutululu ukáž. No šup. Tobě se nechce? Tobě se nechce? Ne. Tak pojď. No pojď. Kutululu, pojď mi. No pojď. No otoč se. No kutululu udělej. Udělej kutululu. Emínko. No pojď. No pojď. Kutululu. Emi. No pojď. Emičko. Emičko. No kutululu. Kutululu udělej. Co je? Co děláš? Co je, mambo? No co je? To je Emička? Emička je tady. No, Emička. No, Emička tam je. No. Emi, mambo. Mambo tam je. Prdí na tebe. Prdí na tebe. No. Neudělej kutululu. Šup. No. No. Ne. Ne. Nebudeš dělat kutululu. Ne. Pojď. Pojď za mamkou. No pojď za mamkou. Tak seš ty normální, mambo? Ty ale běž do řítí. Tady musím vidět na Míšáka. Běž, mambo. No co to je za kocoura, co? Taková vtěrka to je. Taková vtěrka. Mambo, tak ježišmane, tak to jsou její hračky. Kam čumí zase? Emičko, je tam mambo? No dívej, tak za mambem ty se otočíš a za mamkou ne? Co? Za mambem ty se otočíš? Dívej, jak on se válí k tobě. Dívej se, jak on se normálně válí. No. No teda. No teda, Emi. No je tam čičina. No zatáhej ho. Zatáhej ho. No čičina to je. Čičina. Čičina to je. No to víš, že jo. No a. Čičina. Chlupatá. Mambo, fuj. Fuj. Nehy ty hračky, fuj. Slyšíš? No. No řiď ti ukazuje, že? Mambo, nech ty hračky. Co to je? Co to je? Fuj! Vypadni od nich. Mambi ne. Emičko, musíme potom umýt ručičky. Co to je? O co se mu tam hýbe? O co se mu tam hýbe? No. No co to je?
A bum. A bum udělala Emi. Bum udělala. No. Bum udělala. No co ty jsi to udělala? Ty jsi udělala tak bum, že ti nechtělo být na bříšku? Ne. A kde ještě Áda? Co Emi? Kde je Áda? Ne, počkej, to je Bakane. Ukaž. No. No. Kočičko. Uděláš kupululu? No teda. Ty jsi šikulka. Ty jsi šikulka. No. No. Zatáhej ho za zemi. No, a jo. No co? Jo. Jo. No teda. No teda, Emi. No. Ty chceš válet sudy, čověče? No ty chceš válet sudy. To tě mám dát na zem. No ty jsi taková šikulka. Ty jsi taková šikulka. Emičko. Taková šikulenka seš? Co se to tam pořád hýbe, že? Ne, počkej, ne, musíme umýt prvně. Kočičko, Emi. Emi, šátko. Eminy. Emiško. No ty tak koukáš na toho mamba? Ty tak na něho koukáš? Tak a je pryč. A je pryč. No, no. Tak budeme umýt ručičky, jo, Emi?